Okay. Sem to musíme dostat. Jo, dobře. Já to hlavně musím... Takhle? Ne. To musím dostat na vnějšek tohohle z toho. A dostat to na tuhle stůl nahoru, tadyhle. A to uděláme, takže to přilepíme. Tak. Tak. A teď pustíme. Hele. Dobrý. Tak takhle to taky jde. To uděláme ještě. Dobrý, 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 dobrý. Tak, pojď. Snad to bude. Uvidíme, když tak to uděláme. Ještě tam tím stylem. Ta jich 16 ale nebude, že jo. Aha, tak se to musí dělat asi tak, jak jsem to dělal, no. Dobře, není problém. To je jednoduché docela. Tam jenom zapadni. Tak. No, na jisku těch to vzalo 20, tak 16 by to teď mohlo. Pustíme. Všechny. Hezky. Povedlo. Tenhle ten tady čumí na nás. Co to je za ceduly? To je billboard. OCD jsme splnili. To je ten úkol, jak jsem říkal, ty úkoly, že každý level má jakýsi úkol. Je vidíme vlaječku, takže když ho splníte, je, tohle na čas. Jenom si nepamatuju vůbec, co se tady mám udělat. Aha. Okay, už to bude. Ještě tyhle ty, kdyby se tady vzali. Pojďte ke mně, pojďte ke mně. Tak. No, pojď. Ještě více jich dá, jo. Bereme víc, bereme víc. Bereme všechny. Pojďte. Konstrukce se nám hroutí. A dobrý, to nám stačí. Tak jo. Necháme to ještě dohořet. Hoř. Hoř. No, jak vidíte, času jsme měli ještě dost. No, to ne, to jsme měli dost času ještě. Kdyby jsem udělal větší konstrukci, tak vezmu jich mnohem víc, ale... Kým se teď zabývat nebudeme. A pokračujeme dál. Yeah. Tak. Tady potřebujeme to dostat až sem. Tu bombu. Tuhle stu. Aby jsme tyhle, aby se nám to tady prasklo a tyhle si jsme dostali sem do trubky. Oheň je někde tady. Takže musíme s tou bombou si z dolu a to uděláme tak, že budeme dělat takovýhle. Vždycky to pustíme. A to po kousek sjede. Tak. Pustíme. Počkej. Takhle. Tak. Dobrý. Jedeme dobře.
jedeme, myslím, že moc dobře. Pustíme. Ne, ne. Špatnou jsem chytnul úplně. Tak, zase jsem chytnul špatnou. Že ta mota je. Čas se to tak stane, no. Oni věděli, proč tam dávat ty jedle brouky. Tak. Tak. Jdeme. To nejsme. Něco špatně? Něco špatně, jo. Ale nebouchne. Musí jít znova, no. Retrán. Musíme víc natahovat. Si budeme muset, jsem nešetřil dílkou. Jež, ne, tebe nechci. Je, tebe taky nechci, chci tenec. Padej pryč, tak. Dobrý. Tak. Co nejdál, tak. Zase tebe nechci. Tady, tak tebe chci. To snad už bude. Tak, hezky, dobrý, tak. Jedeme dolů, pěkně. Jak jsem na tom? Jo, teď to tam došáhne, doufám. Dobro. Něco nejde. Jo, dobrý. Už tam bouchne. Ne! Zase blbej. Tak. Naposled. Akorát. Teď to zapálit teda nějak. Hoř. Hoří. Už to hoří. Tak. Výbuch. Pěkně. Kolik je? Musím sebrat 10, jo. To bude utít po peru pěknou, tak... Jo, docela velkou. Takže tadyhle si tohle nemůžeme. No to ani náhodou, chlapci, pojďte sem pěkně. Pěkně sem, tak, pěkně ke mně. A z takového strop zapřu a bude ono. A hop. To si teď nejsem jistý, jestli jsem to udělal dobře. Ani náhodou. Rychle. Ne. Sakra. Tak.
Pojďte, pojďte, pojďte. Jestli jich tady není 10, tak... Ne! Ach jo. A víte, co to znamená? Ano, ale třeba jdu vzít tyhle, ne? Jdu vzít ty zelený? Prosím, nejdu vzít ty zelený. Jo, jdu vzít. Sakra, sakra, sakra. Sakra. Máme jich 7. Nebo šlo ty zelený, já se nevzdávám. Já se jen tak nevzdávám, jasný. Tak zelených máme... Hele. Dobře. Tak. Máme jich skoro dvakrát tolik ještě. A to jsme mysleli, že je to špatně. No, vy jste si mohli myslet cokoliv, já jsem si myslel, že už je konec, že to budeme muset restartovat ten level.